trochu na střed. Na střed. A nahoru. Všechno. Já víš, spoň pěkně. Střed nahoru. Co vás na této škole zaujalo? No, mně se tady líbí všechno v téhle škole. Mimo to, že žáky mám z téhle školy a to, že třeba s Josefem Divínem a se s tím, tak jsem
vlastně hodně na styku, takže o škole vím skoro všechno. Jakou má výpadné stářství budoucnost v České republice? Ježišmarja, to opravdu nevím, protože zatím to ze sklem jako průmyslově vyráběné nevypadá moc dobře, ale samozřejmě tvůrčí síla, jak bych řekl tak, aniž bych řekl fráze, je obrovská, tak doufám, že všechno dobře dopadne. A vy jste si připravil určité takové sklářské show, takže co uvidíme? No, já jsem rozený kašpár, takže to bude, věřte, velké divadlo. A můžete nám prozradit? No, to barvy se budou lít, sklo se bude lít. Bude to rámus, hudební, jak bych to řekl, gradovaný až do toho finále, doufám, že to bude pěkné. A vaše bezprostřední dojmy po odívání rukou? No, tak žhavé sklo je vždycky krásné, takže to bylo pěkný. Že jsou to zrovna moje pařáty, je sice náhodné, ale třeba to bude. Já bych nechtěl srovnání s klasické školy, protože každá taky měla svoje. Já jsem vlastně udělal jakože ostru z nervy a už vlastně první objekt, ale s tím, že prostě, když se řekne nervy, tak se každý vybaví mozek, že když se řekne postravec, tak se vybaví lepku a když se řekne prostě krev, tak se každý vybaví srdce.